Ahoj lidi, ahoj všichni ostatní. Já jsem Dvorda a vítám vás u dalšího videa ze hry SnowRunner. V minulé epizodě jsme dovezli tady na farmu kovový trámy, ocelový nosníky nebo tak něco a dvě fůry dřevěných trámů. A teďka zkusíme dojet na farmu, teda na farmu, pardon. Zkusíme, to je už jaký profesionální deformace. Zkusíme dojet, Dvordíku, ty kroužíš na farmě. No tak počkáme, až mě to přestane, ty brďo, až mě to přestane bavit. Tady už to asi neprojde. Hele, prošlo. A slušně vyjedeme, jo. V dnešní epizodě bych chtěl dojet nahoru do skladiště pro cihly. Pojedem bez přívěsu, protože v té cihelně nebo v tom skladišti jeden přívěs je zrovna takovýhle krásný prďácký červený a svezem si ho dolů. Takže tady to zkusíme zaparkovat. A myslím si, že to budeme mít tak akorát s naftou, protože tohleto auto dlabe jak blázen. To je těžký naftožrout, jo. Zase na druhou stranu je to dělník těžkej. A teďka přemýšlím, jestli náhodou by nebylo výhodnější sjet tam nahoru pro cisternu. Uvidíme. Tak, já se tady s tím budu chvíli potýkat, možná to zkusím hodit na normálu už jasně. A chci vám lidičky poděkovat. Poděkovat strašlivě moc za stále rostoucí podporu mého kanálu. Vy ten kanál podporujete tím, že se stále víc a víc díváte na má videa, že na ta videa stále víc a víc reagujete svými lajky, dislajky, komentáři. Že ta videa sdílíte, aby se na ně mohli podívat i vaši přátelé a kamarádi a konečně, že se přihlašujete k odběru mého kanálu. A to vůbec nemluvím o možnosti přímé podpory kanálu, finanční tedy, kdy mi můžete koupit virtuální pivo pomocí odkazu, který je dole pod videem. To bych vám lidi byl úplně neskonale vděčný. A jsem ho tam šoupnul brzo. No tak teďka tady s Kejsnem. Jedem. Když já tam tu čtyřkolku nechci mít furt, ona strašlivě žere. Tak, tohle můžeme vypnout. A musíme vymyslet, kam šoupneme ten přívěs, aby překážel co možná nejmíň.
ale rozhodně s ním nebudu couvat. Stát. Já ho provizorně nechám tady a uvidíme. Tak. A teďka kam teda musíme? Stát. My se musíme vypravit teda takhle, semka, semka, je to tak? Ne, rozhodně ne, už zase, to je takhle, hele, sem, farma, jo, tak jsem to měl nakonec dobře, jasně. takhle. A teďka tady je to strašlivý rašeliniště. Tím si budeme muset projet, ale pak pojedeme tadyhle přes kemp. Jo. Jedem. Já bych docela uvítal, abychom předtím, než tady začneme zkoumat tu mapu, jako opravdu objevovat ty rozhledny a takovýhle, jestli by se podařilo dosáhnout aspoň na lepší pneumatiky, ale to asi nepůjde, co? Tak jedna cesta je tady, to víme. To už mám vyzkoušený, ne, to není za cesta ještě. Ta bude o chlup dál. A už jsme zase v tom. Hele, šup. Tak tohle by nás mělo popostrčit tak, abychom se chytli tadyhle, ale jste si, ne, nechytnem. Du, tak se zkusíme přitáhnout jenom takhle. Vám totiž stačí kousek, tak pecka. To jsem nechtěl. Ne, tam tím směrem je šílenství dvorníků, tak. No přece nebudu zapínat čtyřkolku. To jsem nechtěl. Proč mi to dělá tohle? Takhle a opravit jeřáb. Tak, pecka.
A teďka chci tohle. Ach jo. Pecka, pecka, pojeď, pojeď. Ale tak se přitáhneme ještě jednou. Tak a teď se zkusíme chytit tamhle sloupu. Ano, tak. Takhle. Já jsem se nechytil. Ono je to takový hodně. A, pecka. Ne, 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 ne. Tak a jeden přes kemp. Nebo ne? Stůj. Já myslím, že bychom mohli. Myslíme si to všichni? Tak jo. Nebo pojedem tady tudy v klidu. Pojedem spodem. Je to přece jenom rovnější. Ten kemp je tam hrozně nahoru. Tady se zbavíme, tady se dostaneme tamhle za tu zatáčku a měli bychom být prakticky v pohodě s tím bánem. To je strašný marast. No, tamhle už zase uvolníme diferenciál. Nebo radši ještě ne. A radši jo. Aha, dobře. Tak jeden. Hlavně nezapadnout tady do těch vyjetých kolejí. No a teďka už to bude prakticky furt jenom po rovině. Kromě toho malého kousčíku, který nás teďka čeká, protože musíme to v oběd.
tadyhle přes tu lagunu nepojedem. Tam bychom to mohli nechat na dobro. Jako ne, že tady vpravo by to bylo výrazně lepší, jo? Tam se taky jede nějakým tím bažincem, žabincem. No, spadla značka, ani jsem se jí nedotk. Teoreticky bych to mohl projet tadyhle tudy, ale riskovat to nebudu. Ne. Musíme do vody, Dvrtíku, musíme. Ale ne moc, jenom trošku. Tak, hele. Tak. Pěkně pijánko. To je mělká voda. Jezusku, tady je to krásný. Wow. Jedem. Doprava. Tak, správně. Tak co, už můžeme vypnout ten diferák? Ať se trošku pohnem. Ale no tak. Ty brďo, to budeme mít na zpáteční cestu docela hoňku s tou naftou. Musíme si koupit větší nádrž, jestli to jde teda. Já jsem se ani nepodíval. To nevadí. Pardon. Svlažím hrdlo a jedem. Nejde. No, konečně. Jedeme dobře, doufám.
Jo, pecka. Stát. Jo, odsud bychom sice k té věži mohli, ale na to fakt nebudeme mít masku. Tak, tadyhle objevíme přívěs, který teda hnedle uzmem. To asi nevíde tohle, no, tak k němu najedeme o něco lepší. Tak akorát, že ho odtahneme jenom tadyhle kousek. Asi tak semka. Naložíme si ho. Protože to jsem opravdu nerozchodil. Ne, takhle, tak. Stát, určitě stát. Ručku. Ne, Cčko. Ne, auto. Nakladací plošina. Jasně, tohle vypnem. Teďka potřebujeme tohle. To nebuď zbrklej, člověče. Viděli jste to? Hned hotovej. Tak. Jo, dobrý. Lepší. Ještě kouda. Jo, pecka. Takže teďka takhle, takže ještě kouda. Trošku s tím šoupnem takhle. Trošku si couvnem. Ne, na druhou. Teoreticky by si to mělo sednout, ale hele, já to ještě zkusím nadzvednout. A ne, na druhou. No, to už asi bude moc, co? No, to je hodně moc.
Ach jo. Ne. Ne, to nebyl nejlepší nápad. Tak co, jak si stojíme? Myslím, pecka. Ještě naložíme teda auto. Já jsem se teďka díval, jestli náhodou nejde navolit, že toho chci víc, ale asi ne, člověče. Véčko. Ne. Takhle Véčko. Takhle. Tak, já jsem úplně zapomněl, že se tak soustředím na výkon, že jsem na vás lidi úplně zapomněl, za to se strašlivě moc omlouvám, jo. Ale nemůžu slíbit, že se to nebude opakovat. Tohle mě totiž fakt drtí. Tak. Hele, teďka. Takhle. A rovnou začneme. Takhle zkracovat frontu. Takhle ještě kouda.
Ne, to ti nevíde, dvordíku. Takhle možná jo, akorát. No, dobře. Pěkný, hezky jsem to naložil. Byste potřebovali někdy něco naložit, s důvěrou se na mě obraťte. Ježíš. Ne, co jsem to udělal? Já potřebuju tohle opravit jeřáb. Tak, pecka. Teďka opatrníčko, tohle to zavřem. Povolíme ruční brzdu, ano, to bude dobré. Připojíme přívěs. Tak, takhle. Pecka. A tak, máme srovnáno a uděláme si, jo, šiš, to bylo záběr teda, co, to není nic vidět, to nevadí, hele, takhle a já vám lidičky poděkuju, že jste se na tohleto videjko dívali. Pokud se vám jenom trochu líbilo, tak mu prosím, prosím, dejte like. Pokud ještě nejste přihlášeni k odběru mého kanálu, tak se prosím přihlaste. Věřte, že mi to udělá obrovskou mega radost. Větší mega radost mi udělá, když mě podpoříte pomocí odkazu, který najdete dole pod videem. To virtuální pivo, jo. A já se na, pardon, no a mějte se krásně, pište třeba básně, nebo ještě lépe, pište raději komentáře k mým videím. Ta videa pak můžete nazdílet, aby si ty vaše komentáře mohli přečíst i vaši přátelé a kamarádi a já se budu těšit na vás, na vaše přátelé a kamarády u dalšího videa z této nebo z nějaké jiné mé série opět naschledanou. Ahoj.